Takže ahoj, dneska tady máme back to school, ani ne, už za týden není škola, takže je čas na to. Takže první, který mám v tašce, jsou tyhle ty veliký desky se styčem. Potom tady ten penál se styčem. Potom ještě tady ten penál se styčem. Já si vás takhle jenom položím. Potom krabičku se styčem na sváču. Tak a ještě takovýhle malinký desky. Peníženku styče. A v tomhle penále mám vlastně... Co? Mám vlastně... Mám tady to zvýrazňovač se styčem. Takovýhle. Potom ještě mám takovýhle žlutý zvýrazňovač se styčem. Potom mám růžový zvýrazňovač se styčem. A potom mám takový jako tyrkysovo-modrý zvýrazňovač. Potom tady mám jedno péro se styčem. A tady jsou ještě dvě péra se styčem. Tady vlastně takový růžovo, červená, oranžovo, žlutý. A tady černý. Takže... No a v tom druhém penálu mám jako vždycky, mám tam vlastně, ještě Mám to taky. Peťo, teď ne. Tak pozdrav. Řekni ahoj lidi. Ahoj lidi. No a... Peťo, mám to to je můj, ne, to je vlastně tvůj. No, takže... A potom mám tady lepidlo, to není se styčem, ale lepidlo je potřeba. No, to taky. Počkejte lidi, já tady jenom to dám mému brachovi. Chce. Lidi. No. Tak. Takže tady mám takovouhle pastelku, takovou tyrkysovou. Potom tady mám zase tady ten zvýrazňovač. Peťo, ale počkej, jinak mi to... Tak počkejte. Já se vám ozvu hned, jako, už to má 4 minuty, já chci, aby to mělo tak aspoň 13, protože chci mít 13-minutový video, ale jako, prostě back to school, to může být přece jako něco, ježišmarja, mám roztuchaný vlasy. Prostě to musí být jako něco vlastně do školy a tak dále. Takže já si to teď vrátím do tašky. Krabičku na sváču. Teď máš ale vybitou baterku. Tak.
takže už to mám 5 minut, takže můžeme jít na něco dalšího. Takže jdeme na něco dalšího. No, dále.